Za malou chvíli odstartuje historicky pátá série v novodobých dějinách samostatné české extraligy mezi Spartou a Motorem. Příležitost, kterou má Vladimír Sobotka, ten uniká Lukáši Pechovi, bude se trestat, nebude! Tady Chlapík a tohle velká příležitost, Chlapík dává gól! Sparta dávala góly, když měla, a bránila, když měla, naprosto precizně odvedené utkání. Skóre 2-1 vydrželo až do závěrečné sirény. Druhý duel vypadal už výsledkově jako debakl. Sparta vyhrála 5-1, ale bylo to tak? Bylo to opravdu jednoznačné utkání? Sparta vlastně z jedný z velkých prvních šancí hned udeřila. To si myslím, že Budějovice hodně složilo. Milan Gulaš dal rychlý kontaktní gól na začátku třetí třetiny, ale potom odpovídala zase Sparta, kdy v rozmezí 3,5 minut padly 3 branky. Milan Gulaš zasáhl crosscheckem do obličeje Davida Tomáška. 5 minut plus do konce utkání. Řepík, Horák se hledá prostor, odkud mnoho cíle, Řepík dává gól, 1-2. Chlapíková rána, gól! Nálada se Budvar ráně změnila rychleji než počasí na Horách. Momentum tohoto zápasu v úplném závěru je na spartianské straně. 3-19, Jaroslav Modrý tady v podstatě přesází na své nejzkušenější hráče, Filip Chlapík rozhoduje. Zítra se ještě hraje, ale bude to pro Motor velmi těžké. Thank you.